No, ale tam není. Tam není. Jo, čedár. Romane, běž na druhou stranu! Nalevo běž! Hele, bereš 3 věci, vole. Proudnici a kohoš, vole. A ještě jednu proudnici. Až 3 věci, vole. Pojď, Maťo, zaber. Pojď. Jo. Pojď. Jo. Běž. Je na stole. Pojď. Hele, Roman, teď překoukejte. Romane, dělej! Pojď! Já mám taky. Tohle jsou normální, že jo? Já potřebuji hasit vojenské kroky. Tady nás to pomláčí, ty vole. Nespadni! Dělej, zavři to. A je to! Otevři, provez. Otevři. Šandy, vole! Jsou otevřený. Stando! Nemá vodu! Dej mu blabákem. Barďas, jaký máš pocity po útoku? Výborný, jo! Stalo to za to. No. Já jsem na vás chtěl ouknout, že to máte otevřený. Ale ono už tam byla voda. Už tam byla voda. Už jste si toho nevšimli. Oni říkali, že to